Procedura kokosovo-čokoládová relaxace spočívá v půlhodinové relaxační masáži zad a šije a následném zábavu. K masáži používáme pouze dvě čisté přírodní složky. Jednou z nich je zastudena lisovaný kokosový olej a druhou složkou je kakaový prášek. Podmanivá vůně kokosu a teplé tóny kaká vám pomohou k dokonalé relaxaci a uvolnění.